trochu páčky na levou nebo na pravou. Pane ministře, jak se vám líbí Rio Park tady na Lipně? Rio Park je fantastický, já jsem strašně rád, že to vyhrál Jihočeský kraj, že to není nikde jinde, protože na Lipně by to nebylo ono a tady kolem Lipna je to nádherný a ty obce, a nejenom Lipno, nebo Vltavou z toho něco mají. Druhá věc, my jsme tady absolvovali takový malý okruh, který se dá udělat po cyklostezkách. Tady jsme jeli z Lipna po Hrázi do přední Výtoně a tam jsme přejeli z Frýdavy tím přívozem do Frimburka a zpátky. Nádherná 20-kilometrová cesta, takže jsem v takové náladě, že jsem velmi potěšen, že jsem tady mohl podpořit ty, kteří jezdí na těch bajkách, které jsou trochu jiný. Za tu podporu děkujem. Ještě, co říkáte českému elektrickému vozíku, který je nejen pro tělesně postižené, ale vlastně pro všechny, kteří mají stíženou mobilitu nebo kteří se chtějí ekologicky pohybovat. No, je to fantastické a pokud to bude na prodej, tak to asi koupím svému tatínkovi. No, my s tím vyjedeme do stezky v korunách stromů. To je fantastický. Já jsem si to vyzkoušel a jezdí to, i mě to uveze. Tak děkujeme za tu podporu. Rádo se stalo. Tak Jirko, jaký jsou první dojmy, nebo už dojmy z testovací jízdy na elektrickém vozíku českém? Je to úplně neuvěřitelný stroj. Je to opravdu skútr na elektřinu a nevěřili byste tomu, jaká to je mašina. Takže taková doprava po městě třeba nebo kdekoliv, umíš si to představit, veď? Já to vidím, že za měsíc souhledovou třeba už budu dráždit pražskou magistrálu.